Milí posluchači, je středa 31. ledna 2024 a já vám pustím rozhovor, který jsem včera natočila na půdě Poslanecké sněmovny, kam přišel host z Polska, poslanec Roman Fritz z Konfederace polské koruny a přítomen u našeho kulatého stolu, tedy u našich tradičních, už můžeme říct tedy tradičních debat, byl přítomen poslanec SPD Jiří Kobza a Vladimír Zlínský, takže vám přeji pěkný poslech. Takže dnes jsme se opět sešli, budeme mít velmi zajímavou debatu, máme tady hosta, čestného hosta, poslance z Polska, člena Polské konfederace nebo Konfederace koruny polské. Jako vždy je tady s náma přítomen poslanec SPD Vladimír Zlínský a poslanec SPD Jiří Kobza. Dnes to bude taková debata, spíše budeme bombardovat otázkami zde Romana Fritze. Dobrý den. Aby jsme se dozvěděli vůbec dobře, co se v tom Polsku děje. Takže já bych ti dala první otázku, aby si nám řekl po polských volbách tak nějak obšírně trošku tu situaci a vy se budete tázat, popřípadě se můžeš tázat i ty. Proč ne? Zkusím v češtině, tak budou nějaké trampoty, tak mi to trošku upravte potom. Jo. Dobře. Takže volby byly 15. října. Listopadu, ne? Ne, v listopadu, 13. listopad, to byl den, který každý poslanec má svoju přísahu. Aha. A tímto pádem se konstituje celý polský sejm, respektive parlament, ale ta nižší lízba, to je sejm, je 460 poslanců. Z těch 460 máme jako konfederácia jenom 18. Je mi to líto, ale my jsme se snažili, nevyšlo to dobře. Vláda je taková koaliční, to znamená platforma obyvatelská, občanská platforma s Donaldem Tuskem, plus levica polská, plus, tak znova, oni se tak nazvali třetí droga, třetí test cesta. Tam je spolu částka agrární party strany PSL, Polské stranictvo ludové, a druhá částka to je PL 2050, Polska 2050, Šimona Hołowni, který se stal předsedou toho parlamentu, toho sejmu. Oni mají většinu, to znamená zhruba 250 hlasů. Ten zbytek, necelý dvoustovky, to 194 poslanci, minulá vláda PiS. Pravo a spravedlnost. Jo. S Jaroslavem Kaczyńskim, s minulým šéfem vlády Mateuszem Morawieckim a tak dále. A zajímavé je to, že v minulosti od 89. roku taková nepísaná polská konstitucia zněla, my nebudeme sadávat do vás a jak se změní, tak vy nebudete nám dělat, vy nám nebudete dělat žádné trampoty. Takže nějaká smlouva byla, nikdo nešel do vězení prakticky, všechno a bylo špatných věcí spousta, všechno se stalo velmi klidně a teďka to se změnilo. Teďka se změnilo, protože, to je moja teorie samozřejmě, nikdo mi to nehlásí oficiálně, v březnu minulého roku se setkali Joe Biden a Olaf Scholz a něco pravděpodobně říkali o situaci v Evropě, střední východní Evropě a samozřejmě v Polsku. A tímto pádem Donald Tusk jako šéf vlády, která teďka vládne, dostal zelené světlo a může dělat, co chce. Taká je moje teorie. A okamžitě, jak se vláda měnila, soudy v Polsku pochopili, že povinni něco ukázat,
A hned se stalo, že dva prominentní politici z Práva a spravedlnosti, bývalý minister vnitra vnitřních věcí, to se v češtině je? Vnitro. Mariusz Kamiński a jeho hlavní asistent, viceminister, bývalý viceminister Maciej Wąsik, pošli, dostali dva roky do vězení. Takže hned se to začalo natvrdo a prezident Duda, který je z PiSu, z Prava a spravedlnosti, ještě má rok někde, podepsal takovou, jak se to říká v češtině? Ano, něco takového, což zpráví, co ty dva muži nebudou ve vězení, jenom pošli už na svobodu a po dvou týdnech byli propuštěni. Takže to, tak to funguje. A ta nová vláda prakticky jde jako těžký válec takový. No, všechno natvrdo, všechno podle té agendy levicové, která ve světě je. A já tu můžu řeknout, že nebylo dobře v Polsku a teďka je velmi špatný. To zní hodně povědomně. Protože u nás je vlastně situace téměř stejná. Vládní koalice, to je takový paradox. Oni měli 43% hlasů, ale mají 108 poslanců z 200. A to je systém Dalta. Ano. No tak to v Polsku funguje stejný. No. A v podstatě tam neprojde za ty dva roky, co jsou u moci, tak tam neprošlo nic, co navrhla opozice. Protože já, když stanu, půjdu k tomu pultíku, řeknu, venku svítí slunce, tak koalice odhlasuje, že to tak není. Samozřejmě. Jo, že jsou proti. A v podstatě jdou stejným způsobem, prostě to válcují. My jediná věc, kterou můžeme dělat, je, že prostě rozebíráme ty jejich návrhy, ty zákony, které tady chtějí měnit, rozebíráme, poukazujeme na ty chyby, poukazujeme na ty nedostatky, ale nakonec nás stejně přehlasujou. Ano, protože většina má vždycky pravdu. Ano. Pravda to není pravda. Pravda je to, co daný většina poslanců řekne hlasám. Takže je to nesmysl. Já ještě řeknu do toho v Polsku, co se stalo. Byla poměrně velký boj o televize polskou, o tou oficiální televize TVP, protože ten minulý 8 roků držela vláda svoje vlivy v té oficiální televize. A zbytek těch známých televizí, jako jsou TVN, Polsat, to byly takové levicové, centrolevicové. A tato vláda, která byla 8 let, no, ona se sama mazovala z jednočlenná pravica, což je nesmysl, protože tam pravicové nic nebylo, ale řekněme centro pravicová strana alespoň. Tak ta tuto televize už taky ztratila, ta nová vláda přišla a uzavřela všechno, propustila lidi, v soudách polských dělá se obrovské, tam je pročistení, tam je všechno od hlavy až do spodu, až do zemi změněné. Dál, co se děje, takže to myslím generální prokurátor, jo, ostatní prokurátor. Dál té společnosti, kde má podíl polský stát, jako jsou Orlen, KGHM a tak dále, všichni lidé jsou vyměněni a všechno bere na to vláda. Takže tam je obrovská změna a nikdo se nedokázal představit, že to půjde tak rychle. Tam, my jsme ty volby měli v listopadu, máme leden a je všechno už naopak. Já bych se teda doptal. Zaprvé bych se chtěl zeptat, jestli byste nám upřesnil, co ti dva hříšníci, ten ministr vnitra a ten náměstek, provedli,
co teda byl konkrétní důvod toho obvinění, jak to probíhalo a jak to vypadá nyní s nima. A pak bych se chtěl zeptat, protože my jsme byli tady krmeni neustále informacemi, že v Polsku strádá právní stát, že PiS si uzurpuje některé jako právní moc a sdělovací prostředky, to Evropská unie neustále omílala. Mm-hmm. Teď zdá se, že mlčí Evropská unie, všichni mlčí, to je, jako to je v pořádku. Takže já to vidím tak, že vy směřujete naším směrem, Polsko směřuje naším směrem, kde to tady několikrát říkal tak můj kolega, pan poslanec Jiří Kobza, že už mají všechno, takže u vás asi taky brzo budou mít všechno, říkal se, za rok budou prezidentské volby, pravděpodobně, jestli jsem dobře rozuměl. Ano. Takže teď se ptám, další můj dotaz, jestli už mají připravenou kandidát na prezidenta, tato parta, no a pak budeme další dotazy. Tak to bych to začal skončit. Takže to je zajímavá otázka, protože tyto dva mučeníci polský, polští, to, ta celá věc se týčí věci, které byly, co bych nesklamal, to bylo 2007, před 17 lety. Jo, v roce 2007 byla vláda koaliční, kde byl PiS plus dva další, Samoobrana a LPR, Liga polských rodin. Ty dvaja byli v této době, 2007, zodpovědní za připravení a takovej provokace, která směrovala, a byli v ministerstvě vnitřním a Mariusz Kamiński byl šéfem CBA, Centrální bureau antikorupce. A oni připravili takovou provokace proti vicepremiéru Andrzejowi Leperovi, šéfovi samoobrany. On už nežije, on se sebevraždu udělal. Teoreticky sebevraždu. Potom už, 2015, myslím, to bylo 2012. A ta provokace měla ukázat, že ten Andrzej Leper, ten vicepremiér, dostal korupčnou nabídku a velké nějaké, nevím, areály, byt a tak dále. A něco tam mělo být. Ale on dostal, ještě ten Andrzej Leper dostal zprávu dřív, že to bude, a to zničil. Takže nebylo té provokaci, jako chtěli udělat, ale ona byla. A soud potom to dokázal a byli obaja obžalovaní na 3 roky. Ale přišel, ale to nic se jim nestalo, protože to bylo později a Andrzej Duda jako prezident už to podepsal, že nemuseli nic zodpovědat. No a to bylo v 2015 a Andrzej Duda jim podepsal tu amnestii. No ale přišla teďka nová vláda a soudy pochopili, že musou nějak nasledovat tu novou vládu, takže opakovali ten celý pořádný příběh soudní a jako už druhá instance převzali ten celý proces ještě jednou a expresovým tempem dali tentokrát ne 3 roky vězení, jenom 2. Ale musí ten jeden a druhý jít do vězení okamžitě. Takže to je jenom to, takový případ. Ta druhá otázka zněla, že proč, ještě jednou, druhá otázka? Jestli se chystá na prezidentský volby nový prezident tady táto... Je to otázka, co... Ano, já myslím, že tam budou alespoň 2-3 na té první runda. Potom o 2 týdny bude ta druhá rozhodující, ak někdo nedostane 50% hlasů, takže Duda už nemůže startovat z PiSu, protože je druhá kadence a to už skončí. Někdo musí být z PiSu, někdo přijde z občanské platformy, kandidátem je
šéf Burgemeister z Varšavy, primátor Třaskovský, ten startoval v minulých volbách prezidentských a tam jenom takhle je mu líbilo, co se stane polským prezidentem, ale Duda ještě jednou vyhrál. Druhým kandidátem koalici je užadující šéf parlamentu, předseda Šimon Hołownia, který je teďka velmi populární, protože vládne tím parlamentem tak trošku vtipně, je inteligentní, je mladší trošku, no nevím. Ještě někdo z levice bude startovat, my taky se budeme snažit jako konfederace někoho vybrat. Ano. Takže to bude na jaro až na příští rok. Samozřejmě favoritem je někdo z té koalice. Tak to vypadá. Třetí otázka byla na ten právní stát, protože já jsem ve výboru pro evropské záležitosti, to jsme tam opakovaně probírali. Polsko jako černá ovce. Ano, prostě jako porušování. Maďarsko, Polsko poruší právní stát, Evropská unie vyzývá, zachovejte právní stát. Takže... Teďka nemusíme už nic měnit. Vlada se měnila, to stačí. Mě zajímá. Že v polském pořádku. Jak to teda, když se vrátíme zpět, jak teda ta PiS vládla, když to s prominutím takhle projeli? Protože to je mě, jako víme, Orbán si hájí svoje pozice už dlouhodobě. Několikrát po své vyhrál volby. A PiS vlastně teďka, já to řeknu trošku jako nadneseně, dostali na prdel řádně. I když volby vyhráli, tak v podstatě brutálně prohráli. Trošku. A co z vašeho pohledu jako konzervativce, co dělali špatně? To nám řekněte, to naše Já myslím, že PiS už tak dlouhou dobu držel tu vládu, 8 let, takže myslím, že tak bude vždy. A přespal to, nedokázal bojovat o mladší volující, takže prakticky v té kategorii mezi 18. rokem a 30. PiS byl na 5. místě, na 4. a 5. místě. Tam je buď levica, anebo my, jako konfederace. Jako lepší pozice na těch mladších. Dál, PiS ukázal, že je takový nepříjemný v smyslu takovým, že nedokážete s nimi diskutovat. Oni jsou trošku lepší a ta konfederace to je, nevím, proruská, antievropská, takže s námi vůbec nechce diskutovat, teďka už se to mění, už tam je taková pokora. Jste sympatiáci. Jo, teďka to je sympatický. Ale ještě k tomu, zrovnání s Maďarskem. To je moja samozřejmě teorie, konspirační teorie. Každý stát potřebuje nějaké garance. A garance maďarské to jsou, taky mám názor, z Číny. A PiS hledal této garance v Spojených státech. Jenom USA se ho trošku jináč. Oni te 8 let mluvili, tak pravděpodobně říkali tomu PiSovi, jste fajn, super, budeme vás podporovat. Teďka se vláda změnila a co udělal velvyslanec Ameriky v Varšavě, Mark Břežinský, syn Zbiga Břežinského, setkal se s novou vládou a ty dva mučeníci už ještě byli ve vězení, ale super děláte, my vás podporujeme, vás jako tou revoluční levicovou koalice. Takže pro Američany je to stejné. Není to důležité, kdo vládne, se dohodnou, jo. Takže PiS tento nepočítal pravděpodobně, nevím, udělal mnoho chyb. U nás se říká, že mít Spojené státy za nepřítele je špatné, ale ještě horší je mít je za přítele. Dobrý. Ne, tak jak jsi mluvil o tom rozdělení, vlastně ta levice, pravice, jak se to míchá dohromady, tak u nás samozřejmě taky, protože strany, které prohlašují o sobě, že byly pravicové, jako ODS, TOP a tyhle,
už se posunuli natolik doleva, jo, že v podstatě my, kteří se považujeme za středopravou stranu, tak jsme zůstali jako, jako extrémní pravice, protože napravo od nás už nikdo není. Stěna je ta. Už tam nikdo nezůstal. No, ale to je takový trend, ale, že zvykám v celé Evropě. Jo. No. Ale já chci říct jinou věc. My jsme dělali konferenci 29. dubna loňského roku právě na téma konzervativních hodnot a ideologie konzervativní a tak dále. Tam to jsem organizoval já a tam hlavní motto bylo, že abychom šli dopředu, tak se napřed musíme vrátit. Protože ta cesta toho progresivismu je prostě cesta jako slepou uličkou. No, my se musíme vrátit zpátky. A mají tou správnou cestu. Ke konzervativním hodnotám, jako je rodina, to, což znamená táta, máma, děti, samozřejmě. Babička, dědeček. To budeš do vězeňák, tak budeš říkat. No. To tak neříkejme tak. Takže mi se podařilo tam jako získat do panelu vlastně takové nejvýznačnější konzervativní myslitele, s výjimkou bývalého prezidenta Klause, který mi za to vynadal. Samozřejmě, co si dovoluju vytahovat konzervativní myšlenky, když on je tady prosazuje už 20 let a není o to zájem. Tak já jsem se mu snažil jako naznačit, že já prostě to prezentuju lidem, kteří nečtou jeho knížky. Tam potom z té konference vlastně jsme zjistili, že tam nejenom v tom panelu, co tam seděli jako speakři, ale v tom hledišti seděla řada významných spisovatelů, novinářů, politiků a takový. Tak jsme je potom ještě oslovili jednou, protože to bylo na pozvání, tam se vešlo jenom 300 lidí do toho sálu. Aha. A oslovili jsme je, aby, jestli nechtějí teda, když nemohli vystoupit, tak jestli do toho sborníku nechtějí přispět, jo, z té konference. Takže nakonec jsme tam dali dohromady asi 19 autorů a dali jsme tam ještě také ten materiál, o kterém myslím, jsem ti vyprávěl v Bratislavě, že jsme sepsali ten manifest konzervativní demokracie, který pořád ještě platí. Takže jsme to dali tam dohromady jako v podstatě takovou konzervativní, abych to nechci říct příručku, ale v podstatě, aby bylo někde sepsané, jak by to asi tak mohlo vypadat, protože nevím, jak je to v Polsku, ale tady u nás je spousta skupin nebo spolků nebo mimoparlamentních stran, straniček malých, kteří sice vědí, co nechtějí, že nechtějí to, co se tady děje, ale nemají definovaný, co vlastně chtějí. A jakým způsobem? Ano, takže tam byl účel vlastně té konference pro tyhle lidi nabídnout nějaké ideologické společné směřování. Pro ty, kteří vyznávají tyhle konzervativní hodnoty, kteří říkají, že jsme tak chudí, že máme dvě pohlaví. Ale zkusili se definovat té hodnoty alespoň. Ano, tam jsou. Všechno bylo tam jsou rodina, jako jsou pravda, spravedlnost. Rodina, pravda, rozumný vládnutí, tradice, vlastní hrdinové, vlastní dějiny. Jo, prostě takže to všechno musíme definovat. To je paradox. Musíme to definovat, protože obyčejný člověk už toho nechápe vůbec. Ano. Tady je obrovská degradace vlastně informací, protože aby se zakrylo to důležité, tak lidi jsou zasypávaní obrovským kvantem naprosto balastních informací, jo. Ve kterých se mnohdy nevyznají. Aha. A já jsem se chtěl zeptat, když už jako máme to štěstí, že tady spolu můžeme mluvit, otázka je dlouho. To je moje radost ještě. Tak to, co mě zajímá, je otázka migrace. Velmi. Takže jak to je u vás s migrantama? A teď samozřejmě nejenom ukrajinský, ale i prostě ti ostatní, kteří se tam valí. Jakým způsobem Polsko na to reaguje, jakým způsobem s nima zachází, jo, protože v momentě, kdy Evropská komise a Evropský parlament odhlasovali, že se nesmí stavět ploty, tak asi 5 států Evropské unie začalo stavět. Jo. A u nás se to... Já jsem viděl záběry z Maďarska. Z Maďarska, jakým způsobem tam vlastně ti migranti prolamují ty ploty a kolikrát už dochází k přestřelkám, protože přicházejí k ozbrojení a jsou ochotní se prostě přes to Maďarsko prostřílet. Oni přijdou se z Maďarska do Slovenska,
potom do Česka a do Polska. Do Německa, nebo do Polska. Protože ta jižná hranice Polska vůbec neexistuje. Mm. Jak se dá stavit plot na horách? No. V Tatrách se nejdá. No. No, viděl jsi čínskou zeď? Čínskou? To postavili v horách. To postavili v horách. No, máš pravdu. Ten plot se staví v Polsku na hranici s Běloruskem samozřejmě, protože to je jednodušší. Na Mexiko, Spojený stát. No tam, jo. K tomu se ještě dostaneme. Jenom imigrace Polska minulé roky, jak se to dělalo. Oficiálně polská vláda byla proti. Byla proti migraci a proto postavili ten plot s Běloruskem. Jenomže podle informací, které mám, minulá vláda, to znamená PiS, nechtěl migrantů z arabských zemí, hlavně z severní Afriky a z Blízkého východu. A jenomže oficiální, ale to nikdo se tím nebyl hrdý na to, jo? Jenom někdo potom dočetl někde v oficiálních dokumentách, že v Polsku přišlo, jak dobře pamatuju, minulý rok 300 000 migrantů z jiných zemí, jako jsou Pakistán, Bangladeš, Kolumbia, Nigeria, myslím, z Afriky a ještě několika Indie, z tamtých zemí z Asie. Takže z Indonésie, spousta z Indonésie. To znamená, vláda říkala oficiálně, nemáme migrantů z arabských zemí, z severní Afriky, ale neříkala, že máme migrantů z celého světa, jenomže ne z těch zemí. Takže je to problém, ten problém narůstá a bude narůstat, tam má takový názor. Jak se bude dělat vývoj na Blízkém východě. My jsme trošku o tom rozpravili dřív. Izrael, Syria, Irak, Irán, Jemen, Jordánsko, jo, Libanon a tak dál a tak dál. To znamená, jak tam bude válka, a myslím, že bude, tak na tento rok můžeme se očekávat velké migraci z tamtých zemí směrem na sever. To znamená, ak přejde tato říša lidská balkánským hodníkem, tak to říkám, cestou balkánskou, tak půjdou směrem do Maďarska, budou se snažit nějak dát dál. Taky na Rakousko půjdou. Taky na Rakousko půjdou. Cez Česko, cez Slovensko, cez Polsko, možná, že do Německa a možná, že ne, protože Němci už teďka kontrolují polskou německou hranicu. Ne každého. Bohužel ji kontrolují jenom směrem od nás k ním. My jsme potřebovali, aby kontrolovali taky je to pravda, je to pravda. Takže já myslím, že do konce jara tento rok to budeme už dobře poznat. Jak to bude ten vývoj nadále. Kolik je migrantů nebo cizinců v Polsku? Já se nedokážem představit, protože nikdo nepočítá Ukrajinců. Jo? Tak jak se začala válka 24. února 22, tak oficiálně říkali, nevím, 2, 3, potom 5 milionů, potom, že zcela 9 milionů cest Polsko přešlo, jenom několika zostali na polském území a a další pošli na západ dále. Takže a ještě dřív, před válkou v Polsku, šetřím bylo nějakých 4 miliony Ukrajinců, kteří přišli do roboty. Hlavně hotely, restaurace, čistý klín. Uklízené. Takže tyto věci. A já nemám nic naproti tomu, jak někdo přijde do práce, protože Polsko umírá, Polsko nemá lidi. Polsko není. Jo? Takže děti v Polsku chybí. No kolik máš dětí? Já jenom 3. Já mám 4. Ale na dvě ženy. To je rozdílený, máme jednu. No jo, ale ta nová generace, ne, to už je nic. Tam je 0 nebo 1 v nejlepším případě. Takže oficiální je už počet dětí pro ženu v Polsku 1,3. To je. A minulý rok
demograficky se skončil fatálně, protože smrti, tedy lidé, kteří zemřeli, bylo myslím, že 300 tisíc, 400, prakticky 400 tisíc a nové děti počet prvýkrát méně než 300 tisíc, to znamená 275 tisíc, no. Takže to se roz... Já bych mám taky dotaz té migraci. Zase vzpomenu své působení v výboru pro evropské záležitosti, kdy nám neustále bylo opakováno, že Polsko se musí bránit proti institucionalizované migraci, kdy Lukašenko záměrně láká migranty lety, které organizuje z Blízkého východu, sváží migranty do letišť, do Běloruska, přesouvá je k polsko-běloruské hranici a prostě tímto způsobem jak kdyby útočí na Evropskou unii a prostě způsobí problém. Tak bych mě zajímal váš pohled na tuto věc. Jak to teda je, jestli ten pohled, který nám tam byl představen, je správný nebo není? Já neříkám, že není, jo. Zajímá mě váš pohled na to. A pak bych ještě otázku z jiného rangu. Já bych vás se poprosil, kdybyste nám ještě tu konfederaci koruny polské představil, že se skládá z více subjektů, předpokládám, že to konfederace. Konfederace celá se skládá z třech. Takže kdybyste nám trošku ty jednotlivé subjekty, v čem se liší, jaké mají cíle, a pak mě nejvíc zajímá to, v čem se liší to PISu. Prostě, co je zásadní rozdíl mezi vámi a PISem, jestli to není něco podobného, co je u nás, jaký je rozdíl mezi jako SPD a jaký je rozdíl mezi ANE. Jo, viděl bych tam určitou analogii, a jestli mám pravdu. Tak tyto dvě otázky. Ta imigrace cez Bělorusko do Polska, ak se začalo stavit plot, stavili jsme ten plot na hranici s Běloruskem? Protože hned po volbách, prezidentských volbách na Bělorusku, Polsko oficiálně podporovalo paní Cichanouskou z opozici jako tou, která vyhrála ty volby, protože Lukašenka je špatný a pravděpodobně jako podvodník falsifikoval ty výsledky. A hned potom ona dostala pěkný dům a vilu celou v Varšavě a tam je jak nějaká, a vypadá jak šéfka velkého státu. No. Takže Lukašenka co udělal, cez otevřenou hranice posílal, nebo umožnil tu cestu do Polska, tisíce migrantů, tmavé plety, nevím odkud, a proto polská vláda potom reagovala okamžitě, jako stavit ten plot. Jenomže vtip je v tom, jak se začala válka na Ukrajině, v únoře 22, tak hned ty stejní lidé, ty mladí inženýrové a lékaři a spolu s uprchlíky z Ukrajiny přišli do Polska přes Ukrajinu. Okamžitě. A jak bylo tolik, že nikdo není schopný to počítat. Takže což je teďka problémem pro Polsko samozřejmě, ale myslím, že taky pro Evropskou unii. No komplikovaný problém. No. Já to nedokážu dát nějaké řešení teďka, co s tím. Nevím, ta otázka méně víc jsem zodpověděl. Konfederace vznikla v 2019 roce jako konglomerát takových několika stran, menších, větších, nevím, pravicových. Ta jedna částka to byla vedena panem Korvin Mikke, který byl v minulosti europoslancem a byl takový libertariánský hnutí. Takže on to začal
několika let dřív. On už je trošku starší muž, má, jemu je 82, myslím. A on tou stranu nějakou potom zostavil a převzal jou před 1,5 rokem Slavomír Mensen a změnil název té strany na Nova Nadej. Je to taková pro svobodný trh, free economic, jo. Hlavně úkoly jsou ekonomické, je tam částka takových tradičních věcí, ale hlavně se koncentruje, myslím, že na nízkých daních, na takových ekonomických věcech. Druhá částka konfederace, to je nacionální, národní hnutí, ruch národový, vedený Krzysztofem Bosakem, který je vicepředseda Sejmu polského, který už měl zkušenosti v polském parlamente v rocích 2005-2007 jako Liga polských rodin, byl nejmladším poslancem v tamtém čas. To je strana, ruch národový, která podporuje hlavně polské hnutí národní z minulosti, to znamená před druhou světovou válkou ještě do národové demokracie, která byla velkou silou Polsku před válkou, jenomže nikdy nedostala povolení k vládě. To je taková zajímavost. No i ta třetí skupina, to jsme my, to je Konfederace korony polskej, vedená Grzegorzem Braunem. Já jsem vicepředseda, ještě jeden vicepředseda, Włodzimierz Skalik. Všichni jsme poslanci teďka po těch volbách. Naše cíle, naše úkoly, to jsou podpora tradici polské a taky spolu s tradiční naukou katolické církve a taky podpora soukromé vlastnosti, dobře to říkám, vlastnost? Ano, vlastnictví. Vlastnictví. Te všechny hodnoty, jaké konzervativní hodnoty, to my to podporujeme. Takže my jako te tři částky, to je jedna konfederace volnost a nepodlegost, svoboda a nezávislost, jo. A prakticky startujeme vždycky spolu v každých volbách od 2019. roku. Chystáme se do Europarlamentu, ale nevím, pokud nám to vyjde. Budete těžký. No, to bude všechno těžké. Já bych se chtěl ještě zeptat, že tady pan kolega to zmínil, že my máme právě problém v současné době tu velkou, jak bych to řekl, disociace, to rozdělení těch vlasteneckých sil. A vy jste se dokázali domluvit. Co vás k tomu přimělo? A jaký způsobem spolu vychází? To je zajímavá otázka. V 2019. roce, ak jsme ještě nezačali fungovat jako konfederace, ale jsme měli samozřejmě už vztahy dřív. Jo. V 2018. roce vznikla, to se tak jmenuje, Konfederace Getschwaldská. To je věc, kterou jsme podepsali jako takový akt, taková preambula, nevím, co nás, v co věříme, kde jsme v této době, kde jsme byli. A úkol byl takový, aby jsme napsali na čistých stranách někde, co je společné mezi námi. Já jsem tam nebyl osobně, ale další lidé byli a napsali to slova, které jsou stejné společně dla všech těch našich stran, jako jsou pravda, spravedlnost, tradice a tak dále. Těchto slov bylo 156, tak myslím. A řekli, ať máme tolik společného, tak proč nejsme spolu, jo? Jenom se snažíme každý osobně někde dostat se do těch volbách. A to v tamtém 2019. roce vyšlo dobře, protože byly volby do Europarlamentu, tam ještě jsme nedostali 5%, tam nám chybělo, myslím, že 0,3%, takový zázrak. A potom už na podzim byly volby do parlamentu, to jsme se dostali.
dostali jsme 6%, a to znamenalo 11 poslanců. No, takže je tam malý progres, teďka máme 18. Ale ještě byla to otázka o ten rozdíl s PISem. PIS má prakticky stejný názor na všechny ty věci, které jsou v Unii, Evropské unii. Oni oficiálně říkají, že to je špatný, že to není tak, jako polská tradice zní, ale podepsali všechno, co potřeba. Fit for 55, ty šílené věci s zeleným Green Dealem a polské duly, kterých bylo 66, oni mají skončit v 2049 roce, takže my se odpilujeme to, jak se gaunš, branch, dřevo, no, na kterém se víme prakticky. Polská energetika se bude končit, protože nemáme uhlí teoreticky a máme to tolik, že můžeme exportovat na celý svět. Máme kompletný jiný názor na situaci na Ukrajině. PiS podporuje celkově. Jako slepý člověk celou Ukrajinu finančním způsobem, zbraňou a tak dále, tak dále. My jsme tomu proti. Myslím, že jsme realistický. No. Že nemůžeme dávat všechno, co máme a ještě dluh, bereme dluh, protože Polsko na tom není. Hmm. Takže ten názor je úplně jiný. Máme část společnou s PISem, to znamená, tak PIS jako konfederace jsme trošku podobní, co se týče těch konzervativních věcí. Je to pravda. Aborcia? Potraty? Ano. Je to takové české slovo, jo? Takže teďka je to na agendě té nové revoluční vlády v Polsku, takže my se budeme snažit to trošku přibrzdit. No. Nevím, pokud nám se to podaří, ale budeme se snažit. Já se teda zeptám, jestli můžu, ty jsi tady zmínil právě ten Green Deal, že jo, všichni víme, že Polsko přesně mělo vždycky to uhlí, že jo. No ještě teď to máme, na Slezsku, na Ostravsku je taky ještě. Ano, ano. A teď ta budoucnost, co se týče energií v Polsku, jak to bude Polsko řešit, protože tam vlastně, no, že jo, nic jiného nebylo. Budem raz, no, ale konkrétní řešení jako žádný asi není. Protože nemáme vůbec jaderní energetika ještě do toho. Česko má, že? Češi mají kolik? Jedno, dvě? Dvě. Slovensko taky má. Taky dvě. Maďarsko má. Jezuské Bohunice a Mochovce. Polsko. Maďarsko staví hlavně teď dva vlky v Pači, že jo, který jim staví Rosatom, který to taky financuje, tu výstavbu. Baltické země taky mají. A co je zajímavé, v tom Pači mají 40% offsetu. Což je... Odkud? Od Ameriky? Ne, to znamená, 40% budou vyrábět Maďaři, kteří to nikdy nedělali. Takže to není jejich technologie, ale... Takže oni budou muset prostě vybudovat závody, vybudovat průmysl, který tohle bude dělat. Což je úžasný skok pro to Maďarsko dopředu. Jo, pravda. Ten rozpočet jako je naprosto úžasný, protože ono to má stát celý asi 12 miliard eur. Jo, což je tak polovička, než nabízí Westinghouse. A to je bankrot. A je to bankrot. A mimo, takže Westinghouse za posledních 20 let nepostavil ani kozí chlívek. Jo. Takže já jsem slyšel o jaderné energetiky v Polsku, o elektrárně jaderné kolem Gdaňska, a jsem byl malý kluk někde před 50 lety. 70. lety, jak v Polsku vládu měl Edward Gerek a u vás to byl Gustav Husák. Takže to jsem zaprvé slyšel, že Polsku má být atomwerk. Jaderně elektrárně. Takže minulo 50 let, jako blesk se skončilo. A nadále se mluví, že Gdaňska bude nějaká jaderní elektrárně. PiS minulý vlády podepsal nějakou předvstupní smlouvu z Westinghouse. No, samozřejmě, protože to jsou děti Ameriky. Ano. Přišel Tusk s novou vládou, tou revoluční, a řekl,
ne sám, jenom přes paní s šéfkou kraje, vojevůdstva, kraje. Jo, kraje. Kraje Gdaňska. A ona řekla v Chojnicích, já myslím, že to bylo před týdnem, před dvěma týdny někde, že musíme se podívat ještě jednou na tu smlouvu, pokud to vůbec má smysl. A pravděpodobně oni to vzruší. Hmm. A když někdo vzruší tak něco takového, takovou investice, no, tak to znovu nám mine další 7, 8, 10 let a znovu se bude jenom mluvit o tom, že Polsku má být nějaká jaderní energetika. Takže já jsem pod tuto... Ty poslední pokusy ve Stejnosu postavit ve Virginii ty dvě jaderné elektrárny trvaly déle. No jo. Jo. No. Teďka, protože Tusk má lepší vztahy s západní Evropou než s Amerikou, pravděpodobně to zoběre EDF, ale někde francouzská energetika, buď tak, anebo Korejci ještě, z Jižní Koreje. Mm. Takže uvidíme. Zatím nemáme nic, zatím máme jenom Green Deal, to znamená, budeme se snažit prožít tu zimu. Já teda nevím, jak moc fouká v Polsku, když je zima. Fouká. Ale tady moc nefouká. Tady občas fouká, občas nefouká, občas svítí, občas nesvítí. Takže my tomu neříkáme, že jsou to obnovitelné zdroje, my tomu říkáme, že jsou to občasné zdroje. No, ta fotovoltaika, která má nám zastoupit te uhlí a tu standardní energetiku, já jsem slyšel, že v Spojených státech, to bylo minulý měsíc, nebo tento, přišla takové, jak se to říká v češtině, kroupy, akvalit. Kroupy, ano. To je největší, nevím, kde to bylo, v Karolíně, někde no, tam. Viděl jsem taky, no. Celý hektáry fotovoltaiky zničeny přes půl hodinky, myslím. No. A dostali největší toxický odpad, jaký se můžu představit. No. No, tak to je celá otázka třeba té elektromobility, jo, protože ty baterie jsou litiové. Pravda. A vytěžit ty litné slídy, cinvaldy, tlepidolit a podobně, upravit to, to znamená, musí to rozemlít, vyflotovat, pak to musí projít chemickou extrakcí, ne, než dostaneš kovový litium. A pak to má nějakou životnost a pak to zase musíš likvidovat. Jo, takže to jsou náklady neuvěřitelné. No, nejen náklady, ale prostě to znečištění toho životního prostředí, tou těžbou, tou úpravou, tou extrakcí a tou likvidací je prostě nesrovnatelný s tím, než když máš diesel normálně na autě. No. A to nemůžeme používat, protože to je... No. Protože to není elektrik. No samozřejmě, a používá to nedemokratickou naftu, že? Takže já jsem taky úporný s těma dotazmi, já se trošku omlouvám, ale chtěl bych, aby posluchači, kteří třeba ty reálie úplně neznají, aby měli přehled. Já bych teďka chtěl otevřít otázku těch koaličních stran, jestli byste nám teda představil tu občanskou platformu, toho premiéra Tuska, pak tu novou levici, a pak nejvíc se zajímá ta třetí cesta, která mě připadá, že tam jakýsi ocásek, vy jste říkal, že je to nějaká zemědělská strana, nebo rolnická, tak to mi tam připadá jako slabé jakési místo té koalice, jestli tedy, v čem teda mají, co mají společného a co nemají společného, to hlavně co nemají společného, to by mě zajímalo. Jo, takže nejlepší věc to je levica samozřejmě. Levica je trošku starnoucá, ještě jak minulé SLD, které se vzalo už z komunistické strany, staré našej, jak to bylo PZPR. Jo. Tam je ještě jeden chlap, Vodžimir Šťažasty, který je taky vicepředsedou Sejmu. A tento pamatuje ještě jako článek, člen toho PZPR v minulosti, té komunistické strany v Polsku. Takže část té levice ještě je ta z té staré polské komunistické strany, část je zelených nějakých, část je takových genderových, nevím, jak to se používá, ale to jsou nějaké takové lidé. Potom je platforma obyvatelská, občanská platforma s Tuskem,
A toto je strana, která sa, já myslím, že má začátek oficiálně 2005 někde, ale předtím, ona mutovala samozřejmě, se od 89. několika měla dřív jmén, ale tu tam byl prakticky vždy. Na začátku to byl Kongres liberálno-demokratický, KLD, potom to byla Unia demokratická. Unia demokratická se spojila s Kongresem liberálno-demokratickým a vznikla Unia volnosti. A taky tam byl Tusk šéfem. Potom se dostal do Bruselu jako šéf Evropské rady a z Polska už se zdalo, že už vznikl, že už nebude. Ale přišel zpátky jako šéf té koalice. A co se týče těchto třetí cesta, jo? A PSL. PSL, Polské stranictvo ľudové, ta agrární strana, ona prakticky se nezměnila od druhé světové války, od konce druhé světové války. To byla PSL ještě před válkou, ale převzali ho komunisté, nazvali ho ZSL, Zjednocené stranictvo ľudové. Do 89. roku to byla taková satelická strana do PZPR. Tam byly v Polsku oficiálně tři strany za komunismu. To byla Národní fronta naše asi. Mm. PZPR jako ta hlavní, Gomułka, Gierek, Jaruzelský, tyto. ZSL jako agrární a SD, Stronnictvo demokratické, jako taková, nevím, řemeslo, něco takové, tak soukromě trošku. To u nás bylo taky. Takže byly tři. Byly tři. A sociální demokracie. A tyto, tak šel rok 89, tak ten ZSL, ty lidovci, změnili jenom název na to, která byla před válkou. PSL, Polské stranictvo ľudové. A všechno zůstalo jako staré. A ty jsou teďka častkou této koalice. Oni se spojili s Hołownią, z Polska 2050, a nazvali se třetí cesta, no? Třetí droga. Ale mají dva kluby parlamentární. PSL a Polska 2050. Jaký je rozdíl? To je taková otázka, která možná, že je zajímavá. Jaký je rozdíl mezi Polska 2050 a platformou obyvatelskou, občanskou platformou? Hołownia, šéf parlamentu, a Tusk, šéf vlády. Oficiálně, já vám řeknu, rozdíl ideologicky prakticky neexistuje. Tam někdo, nějaký obyčejný člověk nedokáže hledat nějakých rozdílů. Já myslím, že to bylo připraveno proto, aby bylo pro občany ukázáno, máme několika možností. Jo? Nejen, jak někdo nemá rád Tuska, tak ale máme Hołownię. Hołownia je super, je trošku mladší. Američané ho velmi mají rádi, protože jeho šéf, on se jmenuje Michał Kobosko, byl v Americe nějakým důležitým člověkem. Tak to vám řeknu. To je taková zajímavost. Ten Kobosko je taky poslancem. A Hołownia má takový talent. On je vtipný, on trošku dokáže být takovou hvězdičkou, takže hlavně to mají rady ženy, nevím proč, ale tak to vypadá. Takže to byla velmi moudrá situace od těch, kteří tou vládu drží, co by tou alternativu, teoretickou alternativu ukázat občanům. Tak nedůst takovou, to je jenom proto, tak myslím, protože tam je naturální stejná věc, co se týká ideologie. Všichni chcou tou novou revoluce genderovou a nevím, jakokoliv, která se točí v Evropské unii, ta celá agenda, to pro nich není žádný problém, oni to chcou.
Takže žádné tradiční hodnoty prakticky. Ne. Já bych na to navázal, ale z druhého konce. Mm-hmm. V našich médiích teď proběhla taková zprávička, že se Polsko chystá zmobilizovat asi 500 000 mužů a žen do armády. Tak jsem se chtěl zeptat, jak se Polsko chystá na válku, případně proti komu, no, a jakým způsobem vlastně je to tam prezentováno ze strany Evropské unie přes polské politiky vlastně obyčejným Polákům. Je to neoficiálně, tak oficiálně nikdo neřekne, že připravujte se na válku. Nevíme proti komu, nevíme s kým. Nám už to tady tvrdějí. Už to říkají? Už to říkali, že ne. Problém v tom, že jakýkoliv počet mužů, žen, kteří dostanou pozvánky, přijďte na válku, přijďte se, máte rady, takže dávno nebyla žádná válka v Polsku, takže proč ne? Problém je v logistice. Logistika nedovolí prakticky Polákům na nic. My jsme kompletně nejsme připraveni na jakou válku. Mobilizace znamená cestu, přípravu základu, jo, bazis. Hmm. To musíme mít na to prostor, peníze, vybavení, nevím. Ale konsultuje ty věci s odborníkem, s fachovcem. Ty mu říkají, že zabudni, to nic není připraveno, to je nějaký šílený. To je jenom proto, že by někomu ukázat, že něco se v Polsku děje a jsme na tom tak dobří, že se připravujeme. Chybí nám vojáků, obyčejných vojáků, a chybí nám, co jsme říkali, co bylo ještě za minulých vlády, občanská obrana, jak se to civilní ochrana. Tyto neexistuje. Je jenom, co je nového, to je vojska obrony teritoriální. To jsou tyto, které jsou prakticky jako volní voluntariat, je to prakticky, no, mm-hmm. trošku, no, oni tam cestují občas na té školení a tak dále. Jenomže situace v polském vojsku není dobrá, protože několika tisíc vojáků odešlo minulé leta a požádně, zvlášť po tom, jak přišel příkaz očkování. Mm-hmm. A někteří to nechceli přijít, takže ak nebyli očkovaní, tak nebylo oficiálně řečeno, že protože že nejsi očkovaný, tak te propustíme, jenom nemůžeš být dostat se do školení, do avansu na vyšší stupeň, někdy vojáků. Nemůžeš zajet do zahraničí na nějaké mise, a to je peníze pro vojáci, jo, mm-hmm. pro vojáky, a ty to mají kredit, mají to počítáno, kolik dostanou. Mm. Takže to bylo takovým způsobem uděláno, a proto odešlo nevím kolik, ale několika tisíc normálních super vojáků. Takže systém v Polsku je velmi slabý, co se týká těchto věcí vojenských. Já se to nedokážu představit, tak by se něco stalo. To jsou takové situace. No, teď je samozřejmě otázka, která na to navazuje, to je vývoj v Německu, který už jako skutečně začíná gradovat. Politický boj AfD získává ve východních zemích velkou popularitu, proto ji chtějí zakázat. A liberálové samozřejmě vědí, že jejich vláda končí, že nastupují konzervativci, a tak se snaží vlastně všemocně tomu zabránit. A teďko to není jenom Německo, je to taky Francie. A teď je samozřejmě otázka, jakým způsobem dopadne vlastně ten vývoj na mexicko-americké hranici, v Texasu. Protože u nás samozřejmě média o tom informují velmi, velmi málo, pokud vůbec. Ale pakliže, co jsem se dozvěděl z amerických zdrojů,
Pakliže guvernér vyhlásil mobilizaci Hongard, svoji vlastní armády, pakliže 10 dalších guvernérů republikánských mu tam posílá posily a federální vláda tam posílá vlaky s těžkou technikou, tak to už prostě jako jsem říkal, kdo první vystřelí na Fort Sumter tentokrát. Jo. No a bude kasus belli. Ano. A teď je otázka samozřejmě, protože do toho jdou ty desetitisíce migrantů, kteří se tam snaží dostat. A do toho je před volbama. Takže teď Biden už začíná lavírovat trochu, že zase úplně tak jako promigrační není a podobně, ale tam skutečně už jako ta guma se začíná napínat hodně natěsno a je otázka teď, co tam bude, protože já jsem přesvědčený, a to bych rád slyšel tvůj názor, že je úplně jedno, jak ty volby dopadnou, protože ta druhá strana to prostě nepřijme, ten výsledek těch voleb. Budou dvě. No. Je to možné. V Polsku máme taky dva názory. Jedna vláda říká, že soudy jsou te, které jsou. Druhá opozice říká, že ne, protože oni nejsou, nedělají jako soudy by povinny dělat. Takže to jsou dvě věci. Zajímavá je ta otázka, ta část otázky z Německa. Já jsem byl v Německu totiž minulou neděle, 21. leden. A tam byly obrovské manifestace v celé Německu proti AfD, ale oficiálně samozřejmě gegen rechtsextremismus. Gegen rechtsextremismus, protože no tam, jak je nějaká pravica, tak to je buď rechtsextremále, anebo rechtsradikále, anebo rechtspopulisten. Takže tam jsou jenom ty tři kategorie pravice a ještě levica naopak má jenom jednu kategorii. Eventuálně to jsou links aktivistem. To jsou jenom aktivisti levicové. Takže asi milion Němců vyšel na ulice protestovat proti AfD, protože jak někdo říká rechtsextremismus, tak myslí jednoducho, že to je, se jedná o AfD a té, nevím, banery, postery, které tam, transparenty, které byly na těch demonstracích, no to takové šílené, jo, tam nějaké Hitlery, nějaké Nazi Raus, zrovnatelné s AfD. Takže mobilizace proti AfD, proč? Protože AfD má velké šance na vládu prakticky, když neříkám o federálním, o Bundeskancleři, jako bude někdo z AfD, možná, že ano, nevím. Ale v Landtagách, v těch východním východním Německu samozřejmě ano. A jako v Saxonii, Turingii, Brandenburgii, Saxonie, Anhalt, tak všechny mají asi 30-35% jako AfD. A zbytek Německa, to je pod 20, ale blízko 20, ale ještě trošku víc. Já myslím, že zajímavost, že nejméně tam v Bavarsku, ale víc v Baden-Württemberg mají 20%. Tam je, Romane, zajímavá jedna věc. Samozřejmě, že ne každý v těch průzkumech, který říká teď, že bude volit, pravda, tak to přizná. Pravda. Protože on tam řekne radši, ať se bojí. Ať mám pokoj, tak napíšu, že budu volit CDU, CSU a takovýhle. Ale pak je otázka, koho bude volit opravdu. Jasný. No to souhlasím. Tak to může být. Já jsem se chtěl zeptat. Vy jste říkal, že to bude jasně proevropská vláda, jasně progresivní vláda. Že budou tlačit všechny ty šílenosti. I u nás se to trochu zadrhává. Istanbulská umluva neprošla přes senát, což je to český senát. Takže vám gratuluji. Jo, něco málo. To je ta úlíba. Ale je hned, hned v zápětí psali v novinách, že by si to senát rozmyslí, že to může revokovat. To je usnesení. Jo. No, a mě zajímá tohle. Český národ je poměrně takový, že trpělivý, já to řeknu takhle, no, se nechá si na sebe dříví štípat. Samozřejmě na těch sociálních sítích vidíme nějaké jako výstřelky nebo lidi, jako by bojovali na sociálních sítích,
No a když tak má nějaká demonstrace, tak přijde pět bubeníků tady na Malostranské náměstí. Takže to je tak zatím, tak byly ty nějaké demonstrace úspěšné, ale rychle to vyšumělo. A tak to by mě zajímalo, jak očekáváte, že polská populace, ta konzervativní, která tam asi taky bude, přece jenom kolem těch 50%, bude reagovat na to, na to progresivistické šílenství, které se naočekal. No, očekáváme těžký úkol. Těžký úkol, protože to není jednoduché taky Polakům ukázat, že musíte jít na ulice, ne, demonstrovat. To ještě šlo, myslím, že jednoducho, za toho komunismus 1.0, za toho minulého komunismu. Teďka máme komunismus 2.0 a už to tak jednoduché nepřijde. Já se pamatujem jako mladý kluk, potom student, jak jsme demonstrovali za komunismu a to šlo. A celá Polska, celé Polsko prakticky něco ukázalo, ale to skončilo, to skončilo. Potom si říkal, národ český trplivý, a myslím, že polský stejný, je to stejný. Důvod demonstrací teďka v Polsku je jeden. Občanská platforma proti PiS. A to není, že jedna nebo druhá strana potřebuje něco dobrého pro Polsko. Jenom proti druhým. To je taková perspektiva. My jako konfederácia, ale ne jako strana, jako celý středisko, ne? Jak to říct, jako společnost. Společnost. Ta pravicová konzervativná. My jsme bojovali hlavně na minulé roky proti tím šílenství covidovém, těch lockdownův a tej volovinice, která přišla k nám. A bylo vždycky těžko někoho dát na té ulice, na té demonstrace. Takže teďka nás čeká těžký úkol. Já myslím, že hlavně v social mediách budeme bojovat. My jako poslanci, jako trošku lidé, kteří mají možnosti větší, budeme se samozřejmě snažit buď na, jako v parlamente, jako na konferencích, preskonferenc, na jako kongresách, nějakých konferencích dalších, ukazovat tu správnou cestu, že existuje jiný svět, svět, který ještě se neskončil, ještě to držíme. Jo, ještě máme nějakou šanci se proukázat. Nebudeme mít bohužel tu možnost i to štěstí se prezentovat v oficiálním mainstreamu. To můžeme zabudnout, to nám nedovolí, ale záleží na nás, na našich silách, jak jsme motivováni k tomu. Budete mít šanci, ale musíte počítat s tím, že to bude dehonestačí. No jo. Ještě doufám, je takový možnost, že někdo v Polsku ještě spí a možná se, že se probudí. No, tady ještě k těm sociálním sítím, tak ono to není zase tak samospasitelné, protože většina z nás, tady sedíme, tak už na nás Facebook uplatňuje ten shadow ban. Znamená, že v podstatě nás jako omezují. A to víte, že konfederace dostala bana na celý konfederaci na 700 tisíc sledujících na několika let. Od 2020 do 2022 prakticky my jsme vůbec nebyli. Neexistoval profil Facebook konfederace, byl zničen. Nic. Tak já to taky vidím, že tam, kde jsem měl prostě, já nevím, tisíce, desetitisíce zhlédnutí, tak teď to vidějí čtyři lidi, tři to lidi, jo, prostě. Ano. Tak spíš ještě lepší lipne je na tom Twitter, který to nedělá, ale YouTube to dělá. YouTube to dělá taky, no. Já asi pomalu se blížíme ke konci, ale napadla mě taková myšlenka ještě, že jsme rádi, že jste přijel, že jsme si tady vyměnili ty zkušenosti. A hlavně my zjišťujeme, že ta problematika a i to vyústění u nás, u vás je úplně stejné. To je neuvěřitelné, jestli je to záměr, jestli to někdo řídí, nebo to vyplývá z těch tlaků, které to vytvarují stejným způsobem.
ale já si myslím, že v každém případě těchto návštěv by mělo být víc. Jako měli bychom se více poznat, měli bychom se více setkávat, více si vyměňovat zkušenosti, protože víc hlav víc ví a prostě může se stát, že my nevíme, co bude, my nevíme, ale bylo by dobré, kdybychom se... Ale je to napsáno, je to agenda 2030, Sustainable Development, no. Zrovnoložené rozvoj, jak to je v češtině? Vývoj? Přijatelný vývoj, nebo tak nějak? Rovnovážný, Sustainable Development, je to... Všechno tam je napsáno v té šílené agendě a realizujete každý... Udržitelný vývoj. Udržitelný vývoj, no, tady se to říká. Ale už jsme se o tom bavili právě před těma dvěma lety v Drážďanech, že vlastně já jsem tam s tím vystoupil, že jsem rád, že jsem na té konferenci, že jsem rád, že to bylo mezinárodní, protože ty partaje, které tam jsou, takže my potřebujeme se spolu setkávat, potřebujeme koordinovat, protože teď, když běží ty akce v Německu, a ve Francii a v Holandsku, tak my vlastně jsme měli nějakým způsobem reagovat, vystoupit, podporovat je, nějakým způsobem prostě to koordinovat, aby bylo jasné, že to nejsou ojedinělé střelky tady a tamhle, ale že prostě je to vývoj, který nějakým způsobem jde celou Evropou. To je první věc. A druhá věc, samozřejmě, jak jsem se ptal na tu mobilizaci a přípravu na válku a takové, protože my to tež máme tady, my jsme ve velmi podobné situaci, jak se popsal polskou armádu, tak samozřejmě dostat jednu půlku západních Slovanů proti východním Slovanům, tak to je prostě sen všech anglosasů, kteří se přesou na to, jak se dostat na naše zdroje a hlavně na ty ruský. Že? Je to zajímavý bod. Ano. A souhlasím. Já bych se zeptala. Protože to by mě docela zajímalo, to je takové docela dost důležité do budoucna pro všechny. Jakým způsobem u vás oslovujete mládež? Jakým způsobem se snažíte dostat mezi své voliče právě ty mladí? Což... Já nezvedníte narkotika. To je zajímavost, protože část naší strany, to znamená část nové naději, to má za nějaký jeden bod, to legalizace marihuany, která v Čechách existuje trošku, jo, jak to vypadá. Trošku máte. Ona není legalizovaná, ale není stíhaná, protože není vůle to stíhat. Něco takového, ale já myslím, že to není, to je samozřejmě zodpovědná na tu otázku. To, co někteří naši šéfové, naši politici, říkají nebo prezentují v social mediách. Já myslím, že do té mládeži, který má otevřený hlavy, to přijde. Možná, že přímo, možná, že nepřímo, ale já mám takový pocit, že akorát na těch mladých ty naše výsledky nejsou špatné. To je takový, je to výsledek těchto voleb, které byly do parlamentu, my jsme dostali na té nejmladší skupině, myslím, že asi 18%, někde, nepamatuju dobře, ale moc víc než průměr. To je dobrý. Takže my jsme měli v průzkumách za jedno v letě minulého roku první místo pro mladých volících. A potom to trošku kleslo a nevím, pokud vyhrála levica nebo my. Takže bojujeme trošku. Je to zvláštní profil volících, jo? Protože on dnes bude v volbách podporovat konfederaci, ale zítra přijde do občanské platformy, nevím do koho, protože ještě je mladý, ještě je dynamický, ještě neví, kde je ta pravda, kde je to jeho sympatie, nevím, a je to trošku fluktuální. Já myslím, že co je z mého názoru, a já už nejsem mladý, jo, já řeknu, že proč mladí mají rádi taky lidi jako já. Já bych řekl, že je to důvěra a pravda, že to je to dvě věci. Protože já jsem stabilní, já nemusím nic rozumět. Jak já něco říkám, tak lidi mají víru, že to je pravda, co říkám. Že to, já jsem celým tělem za tím, co říkám. Já
Lož, to není moja věc. A politik, průměrný politik, má tu lož v krvi. Takže to ne. Takže myslím, že to je taková přímost. Říkal už Churchill. Říkal to? Říkal Churchill. Přesvědčivost. Že to je ta naše výhoda. No. Že musí přesvědčivě odpoledne popřít to, co dopoledne odpřísal. Takže myslím, nevím, to je nějaké řešení, ale to je takový způsob, který já mám. No. Já třeba tady řeknu příklad, co se týče italské ligy, že jo, Salviniho ligy, tak tam vidím opravdu velký kus práce, samozřejmě ta strana už existuje spousta let, že jo, už desetiletí a tak dále, takže prošli si spousta chybama, že jo, povstávali, že jo, dá se říct popela, že jo, tak dále, ale ta mládežnická vlastně scéna tam u té ligy je velmi dobře organizovaná, speciálně tedy různými jakoby školeními, ale třeba i takové, já nevím, taková politická letní škola. Jo, dopoledne nějaké aktivity, přijdou poslanci, senátoři z ligy na nějaké téma a odpoledne se baví, že? Jo, takže je to v rámci prostě studia, různý semináře a i mezi sebou vlastně zábava. Takže jako tam se to udržuje velmi dobře, musím říct. Já osobně jsem dokonce i na několika takových seminářích mládežnických byla. A oni to mají rádi, jsem, to je ta správná motivace. A v té Itálii... Právě to říká Monika. Ano. Že by bylo docela zajímavé udělat takovouhle letní školu, ale mezinárodní. No. Spolu. U nás každá naše strana samozřejmě má tu skupinu mladých a taky děláme nějaké školy, ale ne tak, nevím... Formou nějakého tábora? Ne tak permanentní, jo, takže to je od napadu do napadu, nevím, každé dvě měsíce, alespoň něco takového. Víc toho je samozřejmě před volbama, ale... Je to dobrý celý nápad, proč udělejme to spolu, něco takové? Určitě je to zajímavé, protože ty mladí mají mezi sebou zábavu, že jo, potom co samozřejmě na nějaké ty témata odborně je jim i zodpovězeno, jsou samozřejmě aktivně i právě burcováni to, aby dávali ty otázky, že jo, aby řekli, co jim leží na srdci a jak oni to vidí, anebo jakou mají oni tu potřebu. A potom samozřejmě, když je to v létě, tak je tam nějaký ten bazén, hudba a samozřejmě nechybí dobré jídlo, že? Už to prostě mezi sebou jakoby se udržuje a už se všichni těší na příště a není to takový to, že zase musíme jít někam na nějaké školení. Dojde k vybudování prostě sítě kontaktů, přátelství vlastně přeshraniční. A to se nestrácí. A to je strašně důležité. To já si myslím, že je to nejdůležitější úplně vůbec, protože potom ty lidi až dospějou nebo budou starší, dostanou se na určitý pozice, budou z nich, já nevím, právníci, ředitele, politici a takový, tak potom prostě bude vědět, že když bude něco potřeba, zvedne telefon, zavolá do Varšavy, do Drážďan, do Budapešti prostě a najde tam člověka, se kterým se koupali nahatí někde v Balatonu a měli tam prostě dobrou partu prostě a budou kamarádi. Jo. To je strašně důležité. Já si myslím, že jako to je strategický dlouhodobý plán, který vlastně by měl nějakým způsobem jako i určit budoucnost těch stran. Ty vztahy, ty relace jsou potom bezcenné. Ještě dodám, jako oni, jak si někdo myslí, že akce, který třeba dělá Liga nebo politická škola a různý akademie, který já taky frekventuju, teď zrovna chodím do politické školy přímo v našem kraji Veneto, kde teda se soustředíme přímo na problémy toho dotyčného kraje, to je velice zajímavé. Benátka. Samozřejmě, ano, Benátský kraj, takže my to máme v Padově. A taky pěkné české. Jo, takže je to takové velmi zajímavé. Máte to Venecia. Tak neříkám, že jako, jak si někdo myslí, že všechno máme zadarmo, my si na to přispíváme, ano. To je někdy může být, některý kurzy samozřejmě zorganizuje třeba europoslanec, který na to má ty fondy, že jo.
Potom třeba region může dát nějaký fondy, třeba co se týče této školy, ale jinak většinou ty tábory a ty politické školy a ty výlety, tak jako svým způsobem si i platíme. Ono víte co, když si jako vezmete 50 prostě dětí, mládežníků, lidí a pronajmete si dohromady ten autobus, ono to opravdu vyjde na nějaké 10-15 euro na člověka, jo. A to se zadarmo, toho si lidi neváží. Neváží, jo, a, takže a potom nic neví to není jako, že by ta strana vyloženě rozdávala zadarmo, což jako čekají samozřejmě progresivisté, že jo, aby byli ještě za to zaplaceni, že někam pojedou, jo, a jsou bohužel díky některým těm neziskovkám, jo. Řeknu ještě tady jeden příklad, když mají třeba demonstrovat italské syndikáty levicové, mimo jednoho, které je pravicové, všechno, tak co udělají, že obejdou prostě všechny různý možný instituce, jako domovy důchodců a tak dále, a řeknou, my vás vememe zadarmo na výlet, ještě dostanete oběd, takže odvezou do Říma, že jo, tam jim řeknou, že 2 hodiny si musí postavit tam, že jo, do té s tou cedulí, no ale že budou v televizi, že jo, že uvidí příbuzný v televizi, že jo, takže aby tam prostě jakoby se najednou nahrnou prostě miliony lidí, kteří tam stojí, se těší na ten oběd, nebo až si prohlídnou prostě to Foro Romano, že jo, a pak je zase odvezou domů, jo. Takže tohle to jsou prostě maníry, které dělají ty progresivisté, ale i ty rodiče rádi jakoby přispějou, že jo, jako když se to zorganizuje ve velkém totiž, tak to nevyjde na moc peněz. Je to pravda. Jo, takže asi takhle, jo. Viděla bych to jako, že by to bylo velmi pěkné, kdyby jsme něco dohromady udělali. Já tam mám přímo kontakty třeba na mládežníky z mého kraje a z mého okresu, o kterým už jsem mluvila o tom, kteří by byli velice rádi, že by si mohli udělat třeba výlet směrem sem. Takže jako máme super mládež, takže můžeme něco zrealizovat. A taky si myslím, že cesta je prostě těch mezinárodních politických konferencí jako takových. Jo, stejně jako byla ta konference v Bratislavě, na které jsme se potkali, potom na to navázala konference v Budapešti, teď byly ty Drážďany a takový. Tak já si myslím, že jako to je taky cesta, jak nějakým způsobem spolupracovat, jak korelovat, jako ideologicky prostě se potkávat, vyměňovat si ty názory, a když tam je víc národností, tak nebo to líp, že jo? Máme ty kontakty, máme vztahy, relace jsou super, nemůžeme se vůbec stěžovat, takže hlavně dopředu, pojďme k tomu. Jo, protože jsou strany, které jsou s náma jako hodně blízké, Švédští demokrati, praví Finové. Jo, je tam na Slovensku máme přítelů, na Maďarsku máme přítelů, Německu máme přítelů, v Rakousku máme přítelů. Takže všude se někdo najde. A plus ještě samozřejmě Balkán, že jo? Srbsko. Jo, na té konferenci v té Florenci to bylo zajímavé. No, jsme tam bylo 15 zemí, myslím. Tam byly. No, někteří byli nepřímo, jo? Tam byl nepřítomný. Byl pozvaný. Jako byla Marine Le Pen, ale byl někdo z Francie, ale hlavně Herb Wilders, který se prezentoval cez Telebim, ale ještě přišel z Portugalska někdo. Ano, byla tam vlastně z Dánska. Rumunsko, Bulharsko. Takže tam to bylo docela zajímavé, ty kontakty nový. Jako určitě je to cesta. Chceš něco říct ještě? Ne, já už jsem řekl. Ne. Vy, jak se někdo, chcete ještě něco? Hlavně poděkovat. Já se poděkuji. Prostě to bylo velmi zajímavé, takhle si to probrat všechno, protože to je taky věc, která jde bohužel teda za našima médiama, že vlastně my se nedovíme, jak jsme si blízcí ideologicky s Polákama. Vlastně my se můžeme lišit v názorech na to, co se děje na Ukrajině, nebo v názorech na Rusko, v názorech na to, co se dělo na Ukrajině, když byly budapešťské protokoly, když byly minské dohody, že jo, v roce 14, vlastně, co se tam dělo, ale teď, v tento moment, jako nám jde
o to, co bude, o společnou budoucnost. A tady je zapotřebí prostě to spojenectví nějakým způsobem prohlubovat, jak mezi stranama, tak si myslím, že i osobně, protože to je základ, že lidi spolu jednají, když si věří. A ne, když čekají, že ten druhý prostě vytáhne už v momentě, kdy se k němu otočíte zady. No a máme společné problémy, které nás budou trápit. Energetika, migrace, případná válka. Válka. Že jo, no. Zásobování. Hotovost. No. Můžeme zapomnět o hotovosti, jo? No. Do budoucna. To je všechno v té agendě. Musíme protestovat, musíme bojovat, udržet ten náš normální svět. Bojujeme proti euru, bojujeme proti digitalizaci měny, jo, protože říkáme o to, peníze. Digitalizace euro, no. To má být, to je na agendě, a kterou začal v Polsku PiS a kontinuuje ta náš hlavu. Tak naštěstí, jak nás naše vláda teď zadlužuje, tak my nesplňujeme maastrichtské kritéria, tak nám to euro zase rychle nehrozí. Jo. No, ale to neznamená, že to nebude, to je, oni to najdou nějakou cestu k tomu, to se stane. No a mají na to ještě necelý dva roky. No. Tak já teda taky děkuju, bylo to perfektní popovídání, já ještě teda splním... Děkuji za pozvánku. Já splním ještě teda to, že tě budu pozdravovat od Paula Borky, europoslance z Ligy, takže ten tě pozdravuje, takže se těší, až budu vyprávět. A tak zase příště. Setkáme se. Děkuju. A je pozvánka do Varšavy, přijďte k nám. Děkujeme.